Vítáme vás, poutníci. Zjistil jsem, že se na tajítom poloostrově skrývá kufřík moci. Potřebujeme, abyste nám ho pomohli najít. Ale pozor, zcela určitě ho střeží temná armáda. Ať vás síla provází. No a kde máme hledat? To si děláš Jsme tu. Co teď? Musíme pro ten kufřík. Mám plán. Lex, jsi tam? Lex? Haló. Sorry, já jsem sešla jenom pro jídlo. Tak jo, jdeme. Já vám říkala, že tady bude ticho. Tak jo, jdeme na to. Silná. Víte, co máte dělat. No, a tady skončím disky. Protože ta sousedka prostě nejde porazit. Zkus to ještě jednou. Takže pánové, nemáte náboj, jde děti?